Dobrý den všechným členům, starým, novým, nejstarším a nejnovějším, to je jedno. Já vás mám moc rád, mám úctu k vám, cítím úctu k vám a vděčnost, protože jste tady s námi. Prosím vás, velmi krátký video, ale poprosím, když chcete samozřejmě, vystupíte trošku z vaší zóny komfortu, z vaší struktury československého, středoevropského mentality nebo mentálního sklopu, jak chcete říct, to je jedno, zavřenosti a zurückhaltenosti a nevím, jak bych to řekl česky, že jo, lepší nic neřeknu, nebudu se vyjadřovat a nebudu nic říct, protože jinak, jo, co to je. Jednu věc, nikdo, nobody, nikdo, kein Mensch, nevím, jakým jazykem chcete říct, ani jeden člověk, ani jedna žena, sám, anebo sama, nevystupíme, nemůžeme vystupit na vyšší úroveň vibračnou, na vyšší úroveň duchovní realizace, na vyšší úroveň finančního prospěchu, hojnosti. To normálně nejde. Já vím, že většina lidí na cestě, většina z nás, většina z vás je zklamaná. Trošku, hodně, možná jenom málo, ale zklamanost určitě existuje. Zklamanost v nějakou knížku, v nějaký program, v nějakého gurua, v nějakého kouča, v nějakého lídra, v nějaký systém, nějakou metodu a tak dále, tak dále. Jasně, ano, určitě jste zklamaná, nebo zklamaný. Kdo není? Já chci říct, že je to velmi dobře. Čím víc jste zklamaná, tím víc máte těch pokusů v historii vaší, jak se řekne, vaší kariéry, osobního duchovního růstu, prospěchu, máte víc pokusů zavření, úspěšného zavírání kruhu manifestace. Protože kruh manifestace, když se zavře manifestací, když se zavře výsledkem, když se zavře úspěchem, tak se ta víra a ta realizace a to učení, jo, posílí ještě a příští krok pokračuje dál, že jo. Ale teďka chceme mluvit a chci říct o tom, že vím, že většina z nás má nezavřených kruhů, má důvod, proč být zklamaný, má důvod, proč pochybovat. Já to můžu říct, dávám si sebe právo a prosím, že mě pochopíte, že to můžu říct, protože 26 let nebo víc, 25, 6, 7, nevím kolik let pokusu, hodně pokusu o různý druhy metody duchovného osobního růstu, finanční prosperity, hojnosti. Ano, vydělal jsem peněz, hodně, ztratil jsem hodně, taky pravda. Vydělal jsem firmy, prodal jsem firmy. Vydělal jsem věci, které vydělávají peníze a které nemám rád, které necítím, že jsou destruktivní, ale že necítím, že je to moje. Zdal jsem se toho, ano, prodal jsem co chci říct? Hodně toho fungovalo v mém případě. Fungovalo v nějakém smyslu, ale nic z toho před nadvědomí, před té práce z nadvědomí, nic z toho, co jsem využil pro svůj růst, nic z toho předtím mě nedostalo ven z oscilací, ven z pořád, jak se řekne, úspěch a neúspěch, frustrace neúspěchu, nebo nedostatečného úspěchu, pocit prázdnoty, že
není to to, co chci, není to to, co jsem já, není to to, co já opravdu chci. Ten účel, není to ten účel můj. Nikdy jsem se to před práci s nadvědomí, i když jsem byl zasvěcen do té duchovní praxi, velmi seriózně meditoval a jsem přidával certifikaci potom po certifikaci, nebo aspoň jako coach, anebo aspoň potom, anebo aspoň jako seriózní student a certifikovaný program různých metod. Nechci všechny tady. Ani jeden mě nedostal do správné struktury. Proč? Protože většina z těch lidí, většina z gurů, coachů, lídrů, nevím, autorit, učitelů, většina z neví, anebo nechce mluvit, nevím proč, ale jako by nechtěli, ale já věřím, že velká většina neví nic, anebo ví velmi málo o struktuře. O správné struktuře vědomí. Protože, podívejte se, upřímně, když se vezmete, analyzujete jakýkoliv metod, skoro jakýkoliv metod, já to tady nekritizuji, já říkám, co já vidím, co jsem prošel a co mi říkají hodně lidí a sdílují velmi podobný, skoro identickou realizaci. A to je, že když analyzujete 99,9% metod škol, přístupu, metodu, kursu a tak dále v dnes, lidi, co máme kolem nás, které jsou dostupné. 99,9% přístupu, když to zanalyzujete, vám říká, vlastně seš zlomený. Jste zlomený. Jsi zlomená, něco ti chybí, něco vám chybí, musíš lepše dýchat, musíš lepše meditovat, musíš líp přemýšlet, musíš přemýšlet jak milionář, jak bilionář, musíš stáhnout kódy hojnosti, protože jich nemáš, musíš, anebo schované metody sebenapravování, protože všechno je tohle sebenapravování, anebo schovaný forma sebenapravování, to je jako znovu rozbudit. Musíš znovu rozbudit svoji kódy, svoji jako od narození, co máš právo na hojnost, musíš všechno, veškerá sláva a díky každému. Já neříkám, že jsou to špatně lidi, nic takového. Já říkám, že většina z těch lidí se snaží pomoct a pomůže lidem do určité míry. Já jenom chci říct, že úspěch, manifestace, skutečná manifestace se nestává a nikdy se nemůže stát. Nikdy se nemůže stát skrz sebenapravování. Protože my to vysvětlujeme hodně, jako opravdu analyticky a pomůžeme lidem to pochopit, protože identita dnes, jaký jste dnes a ta vaša identita, jak chcete být v tom vašem vyžádané realitě, není stejná. Je nerovná se. A najednou, ty nemůžeš najednou jenom, co se stane najednou, budeš, teďka jsem ten, který nemá, teďka jsem ta, která je nemocná, která je nešťastná, která nemá lásku, která nemá nebo peníze, nebo která má 10 kg navíc, nebo 20 kg míň, nebo která nemá velká prsa, která má malou prdel, nevím co, něco mi chybí. Něco vám chybí a v vyžádané realitě, tam jak chci, tohle chci, tam to mám a když to budu mít, tak můj život je úplně super, můj život tam bude lepší, tam, když budu mít ty peníze, můj život bude jiný, bude lepší, když budu mít toho nového partnera, když budu mít novou práci, když budu mít, když, co znamená dnes je to dnes je to špatně. Dnes jsem zlomený, dnes jsem v nedostatku,
dnes som nekompletný, dnes to není, ale tam bude. Najednou ty nemůžeš, co se má stát? Jak se myslíte, že můžete najednou, jak se myslíte, já vím, jak se myslíte, protože tam to říkají, to nám prodávají. A jak se někdo myslí o těch guru, o těch autorit, já nejsem, jak se řekne, rozlubený. Já jsem zklamaný, protože je to všude před nosem, to nám je před nosem. Prekodování, anebo jakýkoliv metoda, které využijeme, meditace a prekodování a rodinné zaplatení a kvantní jako jumpy a tak dále. Všechny 12 metod, co využijeme v nadvědomí, včetně prekodování, se taky můžu velmi lehce stotožnit. Můžete jich vzít jako sebe napravování. Že jo? Můžete říct, tady je nadvědomí, tady je tam Sašo, tady je Chris, tady je nadvědomí, tohle je řešení, to má sílu, když to budu, tak to bude lepší. Stejná věc. My, když jste s námi, to víte, já se omlouvám, ale musím říct lidem, kteří nejsou s námi, my od začátku asistujeme lidem v naší online univerzitě ve vědomí transformace. I v minikursovým, co máme, v minikursu a bude víc minikursu, protože lidi chtějí minikursy, taky asi. Všude vysvětlujeme strukturu a pomůžeme lidem přijít do správné struktury vědomí. Když jsi správné struktury vědomí, tak velmi rychle pochopíš, že nejdřív musím být buď než to uvidíš. Buď tou změnou. Velmi důležitý bod. Já vás mám moc rád a jsem vděčný, že jste tady. A jenom mi řekněte jako komentář, když jste tady už 13 minut, 14, znamená 15 minut video, to jsem neplánoval. Ale řekněte mi jenom, jaká téma, nebo co chcete, co potřebujete příští přechodování, na kterou témou mají být. Minule jsme udělali ten loop, tento lozování, nebo jak se řekne, tam jste říkali emocionální vztahy, láskyplné vztahy, finance a tak dále. Skupiny v přechodování jsou vždycky silné. A prvních 5, řekněme, 5 nebo 10. Řekněme 10 lidí. Uvidíme. Doufám, že odpovíte, tak prvních 10 odpovědí, co zvítězí, jaká odpověď zvítězí, tak to uděláme. A kdo odpoví, dostane speciální dárek. Kdo odpoví, dostane vles zdarma do prvních velmi silného videa o penězích, o struktuře vědomí, pozitivní struktuře kreativní napětí s penězmi a vztah s penězma, jak napravit vztah s hojností, jak najít, co te blokuje v hojnosti, v smyslu přijímání peněz, dávání peněz, udržování peněz, nestrácení peněz, jak najít, co to blokuje a jak napravit, co to blokuje. Protože připravujeme další mini kurz na tu tému a Chris nám udělal speciálnu, já to přeložím, to se přeloží velmi dobře. Už jsem viděl, jak to kluci dělají, takže dostanete ten první video zdarma. Kdo odpoví? Tak doufám, že se uvidíme a řekněte mi, co chcete, jaká téma, financí, penězí, hojnosti, láska, emočné záležitosti, láskyplné vztahy, duchovní pokrok, zdraví, co? Je jakýkoliv aspekt životní, co vás blokuje, kde jste zabrzděný,
co je vám osobně, co je priorita. Jenom řekněte, co je priorita a prvních 10, tak uvidíme, co zvítězí. Díky moc. Jo, poprosím pod videem komentář. Čau, naschle. A hodně tvořivé energie přejeme. A udržování kreativního napětí, které jenom ty kreativní napětí vás může přinést z bodu A, kde jste teďka, do bodu B, kde chcete být.